vyšší laktaci, tak v této krávě chybí žádost. No. Jináč, kterou musím podotknout, vynikající středokrytí, dobré suché končetiny. Na prvé místo jsem zařadil krávu Čopa Kapal Genera. Tato kráva, Kránsková, Bůžek, s velmi dobře uváženýma končetinama, suchostí kloubů, pěkně uvážené ve jmenu. A na první místo a vítězku dnešní výstavy jsem určil krávu číslo 7, protože se mi zdá z této kolekce nejharmoničtější, s perfektní stavbou, dobrá délka těla, dobrá hloubka středu trupí, pěkný končetiny, akorát jedinou malou vadou, která je také přední postavení trupů, které jsou teda ze strany. Ale máme, hodnotíme plemeno kombinované, takže si myslím, že tato kráva je asi nejkombinovanější z této skupiny, proto ji řadím na první místo.